Jarda a dneska si povíme nějaké té strašidelné historky, takže doufám, že se vám to bude líbit, dejte like, kdo ještě u mě nemá odběr, tak klikejte a vedle klikejte na tlačítko zvonečku, ať vám žádný video neunikne a jdeme na to. Takže, když mi bylo asi tak 14 let, takže prostě jsem se ráno vzbudil, nasnídal jsem se, šel jsem do školy, přišel jsem ze školy, udělal jsem si úkoly, šel jsem ven, jako úplně normálně, že jo. Šel jsem na večeři a udělal jsem úse, své povinnosti, pak jsem byl na mobil, na kompu, poslouchal jsem písničky, byl jsem na Facebooku, psal jsem si a tak. No a když jsem šel spát, bylo to asi nějak kolem 9:30, než jsem usnul, to mohlo být 10. No a než jsem ještě usnul, tak jsem si lehnul, byl jsem úplně sám v pokoji, nikdo to nebyl. Všichni byli dole, já jsem šel spát, bylo zasnuto, zavřené dveře. Nekecám vám, seděl jsem takhle, prostě ležel jsem na posteli, byl jsem otočený ke zdi. A normálně jsem cítil, jak si ke mně někdo lehá. Říkám, tyhle, to jako, to fakt, nevěřil jsem tomu, fakt jako, stal se mi to, nekecám. Jo, někdo si ke mně lehá, tak se otočím, někdo za mnou nebyl. Říkám, OK, tak to se nás si mohlo zdát, jo. Ale lidi, fakt si to nevymýšlím. Fakt se mi tohle stalo. Takže pokud se vám taky někdy něco stalo ve vašem životě, takže klikejte dolů, pište to do komentáří. Kdo ještě nemá můj Instagram, tak v popisku videa bude na můj Instagram, takže můžete mě sledovat na Instagramu, můžete mi dát follow na fotky a říkám, pište mi do komentářů, co se vám stalo ve svém životě, jestli se vám taky staly nějaký strašidelné věci. Pokud ano, budu rád, když toto video sdílíte, budu rád, když mi tady dáte like a tak pro tohle video bude to všechno, loučím se s váma a zase u příštího videa. Tak čau.